V dnešním videu jsem ochutnal všechny novinky z menu a některé z nich fakt překvapily. Není to vůbec dobrý. Tak dobré ráno, vítám vás tady z brněnského hlavního nádraží. Jsme tady s předstihem, proto jsme si ještě zašli do lounge. Nevím, jestli to víte, ale je přesunutý tečka na prvním nástupišti, no a doufám, že už to brzo dojede, protože mám pořádný hlad. No a všech mých 8 objednaných položek nám postupně přinášeli a začneme s kuřecím curry. Ano, kuřecí curry není úplně novinka, ve vlaku už jsme to měli. Ježiši, proč to tak blbě otevře vždycky? Ale teďka je to od jiného dodavatele a je vlastně úplně jiné. Úplnou novinkou je gulášová polévka s masem, která nahradila dýňový krém. Ta gulášovka je fakt dobře dochucená a celkově fakt jako mega dobrá. Další novinkou jsou Pombeer medvíci, sáček pouze za 10 korun a Ugo znovu změnil příchuť a teď nabízí meruňku z levandulí. A další zajímavou novinkou jsou tyhle Vilgain sušenky, které nahradily Coco Afrika. Je tato nová kapsička. Strašně se mi líbí, že ta kapsička je taková ta klasická tekutá. Ta předtím byla taková jako pevnější a chuťově je to naprosto vynikající. Je tam vlastně banán, borůvka, jablko, ostružina a vitamin C. A musím říct, že je to fakt nejlepší kapsička, kterou jsem kdy měl, takže určitě vyzkoušejte. A tady na tom palubáku jsou pořád ty žlutý sluchátka, které už ve vlaku nemáme, takže kdybyste chtěli udělat nějakou novou fotku, třeba se mnou, tak mi můžete napsat. Na cestě zpátky mě čekala tato nálož jídla tomatovou polévkou, salát s uzeným lososem a kapibary, teda kapary, ale co to vlastně je? Následuje baby burrito, tedy nový kuřecí wrap, domácí tortilla s marinovaným kuřecím masem, zeleninou, balkánským sýrem a jogurtovou omáčkou, který nahradil klasický kuřecí wrap od Uga. Ten kuřecí wrap jakože mega překvapil a je naprosto výborný. Pokračujeme asi pro mě nejočekávanější novinkou a tím je penne s grilovaným kuřetem a bazálkovým dressingem. To voní tak strašně dobře. Mňam. Bylo to naprosto výborné, takže určitě vyzkoušejte. A poslední novinkou, která mě dost nemile překvapila, je tato 40% whisky. Pojďme to ochutnat. Nevím, no. Není to vůbec dobrý.